První ročník festivalu vína se odehrál v prostorách hradu Séberk na Chebsku. Původní odhady pořadatelů, že se přijde podívat 400 lidí, byly více než dvakrát překonány. Svá vína zde prezentovala jak vinařství z celé republiky, tak dovozci, včetně těch zahraničních. Zkoušíme si to. Vzniklo to při nějaké debatě tady s obcí a vlastně s místním sommeliérem Jiřím Wernerem. A zároveň nás napadlo, že bychom mohli spojit s oslavou 740 let založení obce Poustky. Doprovodný program byl tematicky zaměřený na oblasti, které vynikají v produkci kvalitních vín. Balkánské, ale i slovenské a moravské písně si mohli lidé poslechnout z repertoáru akordeonisty a zpěváka Tomáše Podrouška, který si přivezl nejen harmoniku, ale také tanečnici. Přímo se to k tomu hodí, další bude vystupovat cymbálovka a samozřejmě se to snažíme zpestřit i vystoupením folklorního souboru tanečního Wings, který jsem přijel vlastně z Liberce a večer bude pokračovat Big Beat, takže to bude jaký dojezd té akce a myslím si, že i u toho Big Beatu se dá popíjet dobré víno. Představili se moky nejrůznějších cenových hladin. Ta cenová relace je taková, že je to pro úplně začátečníky, nebo kdo vlastně víno začíná pít poprvé, i hodně dobrá vína, zrovna teďka tady ochutnávám francouzská vína a myslím si, že si tady každý najde svoje. K ochutnání byl široký výběr vína. Podle mýho nějakých 180 vzorečků na degustace, plus nějaký destiláty, grapy, a to je vlastně jediný zastoupení destilátů. A jaký druh ochutnají návštěvníci festivalu vína na Séberku v příštím roce? Vinaři jsou jako zemědělci, ty budou nadávat taky pořád, ale co jsou takhle známí, tak říkají, že by měl být skvělý rok, protože bylo hodně sluníčka, teďka zapršelo a při té sklizni zase bude krásně. Organizátoři nezapomněli ani na pivaře a tak byl k dispozici i stánek s kinčperským pivem. K dostání byly i další regionální pochutiny a řemeslné výrobky. Cestu si na Séberk ten den našlo úctyhodných 900 lidí. V obci Poustka, která na akci oficiálně oslavila výročí 740 let, se spolupráce s hradem líbí. Myslím si, že je to velice dobré spojení, za prvé ekonomické, za druhý je to důstojné místo, za třetí teda máme nadstandardní vztahy s Františkovými lázněma a s muzeem Františkovy lázně. No a jinde dělají slavnosti piva, třeba v Libí, naše partnerská obec, no tak jsme se rozhodli, že uděláme slavnosti nebo festival vína. Obec je v posledních letech úspěšná v získávání podpory pro své projekty. Důraz klade na své okolí a to se v loňském roce zhodnotilo při získání zelené stuhy za péči o zeleň a životní prostředí v soutěži Vesnice roku. A jaký mají v Poustce recept? V každém případě spojení místních podnikatelů a samosprávy udělá velice hodně, protože těm záleží na tom prostředí, kde podnikají. Nám samozřejmě záleží na tom, aby se nám sem přivedlo co nejvíce turistů, který tady nechají peníze. Ty peníze jsou zase zpátky k nám do kasy. A ta spolupráce místních podnikatelů vlastně s obcí měla za následek toho, že jsme se snažili to prostředí co nejvíc jakoby zpestřit, opravit, upravit okolí. Využívám lidi z úřadu práce, který opravdu, jako bych řekl, makaj. Získali jsme novou techniku na údržbu a musím říct, že to teda opravdu funguje. No a to ocenění bylo fajn, protože jsme vlastně de facto byli osmí v celé republice, kde jsme dostali ocenění 400 tisíc jsme dostali na letošní rok dotaci a budeme dělat nové aleje a zase zlepšíme trošku životní prostředí. Město plánuje i v novém dotačním období řadu projektů. Určitě se soustředíme zatím na tvrdé projekty, ale v každém případě bude potřeba dneska dělat takový projekty neviditelný. Budeme dělat nový vodovod, teďka zrovna probíhá územní řízení, opravujeme most, lávku pod hradem, bude se dělat čistička, kanalizace, takže teďka je to takový víceméně užitečný pro naše občany.
Co se týče kulturních akcí, tak počítáme, že příští rok budeme pokračovat v těchto slavnostech. Pak to, co pořádá Muzeum Františkovy Lázně, tak my samozřejmě se účastníme taky aktivně jako obec. Již další dobu se obec také stará o místní kostel, kde v zimě budou opět adventní koncerty.